V tomto videu si ukážeme, jak nastavit aplikaci Vavin Sentio pro ovládání stropního vytápění a chlazení Comfia CD4. Do smart hlavice vložíme tuškové baterie, smart radiátorovou hlavici uzavřeme a pak nasadíme na rozdělovač. Do skřínky na lištu DIN můžeme umístit dotykovou obrazovku. Na druhou lištu DIN zavěsíme řídící jednotku CCU 208. Máme-li vše zapojené, nasadíme kryt řídící jednotky. Pomocí dotykové obrazovky můžeme zprovoznit Vavin Sentio, pokud nemáme aplikaci v počítači. V takovém případě vložíme do ovladače teploty tuškové baterie. Nasadíme ho do připraveného rámu a použijeme kryt. Následně nastavíme požadovanou teplotu. Na řídící jednotce stiskneme šipku vpravo. Na ovladači teploty podržíme šipku dolů a počkáme na potvrzení. Takto máme uloženou teplotu pod číslem 1. Nyní najdeme na vnitřní straně termostatu sériové číslo a přepíšeme ho do aplikace Vavin Sentio. V aplikaci nastavujeme parametry místnosti, kterou jsme nazvali ICS. Sentio je při prodeji nastaveno do továrního módu. Instalatér nastavuje instalatérská nastavení a uživatel uživatelská nastavení. Nyní se podíváme na instalatérská nastavení. Přejdeme do záložky systém a následně do instalatérského nastavení. Zde najdeme záložku aplikační profil. Aktuální profil nastavení ICS místnosti je 333 tepelné čerpadlo. Instalatér dále nastavuje globální nastavení. Mezi ně patří například LCD display nebo venkovní anténa. My se podíváme na zdroj venkovní teploty ET250. Nyní se podíváme na lokální nastavení. Ta se dělí na vstupy a výstupy. Na vstupu to mohou být například pokojové termostaty a na výstupu jsou to například ventilové hlavice. Mezi výstupy patří také servoventily nebo ovládání oběhových čerpadel. Další nastavení jsou takzvaná uživatelská. V základním menu vidíme uživatelská nastavení ICS místnosti. Požadovaná teplota je 22 stupňů Celsia a teplota místnosti 17,6 stupňů. Podle kalendáře máme navolené denní a týdenní plány a vidíme, že stropní vytápění je aktivní. Po rozkliknutí vidíme denní plán vytápění místnosti. Instalatér může nastavit takzvanou ekoteplotu, teplotu komfort a extra pohodlí. Níže vidíme záložku dočasný režim. Pokud cítíme tepelnou nepohodu, můžeme si nastavit takzvaný dočasný režim. Zde máme nastavenou teplotu na 26 stupňů a délku trvání 30 minut. Režim zapneme a vrátíme se do základního nastavení, kde vidíme, že požadovaná teplota už není původních 22 stupňů, ale 26.